Festival Osiru a Rádia Impuls v Pasohlávkách, takhle do Moravia. Tančíme, děvčata, co to je?
Vladimír Jan! Díky! Vladimír, ještě jenom můžu? To je strašný, že by někam odešel, co tomu říkáte? Jinak prosím vás, my na Facebook Rádia Impuls jenom takovou pozdravit si, že tady máme hezký čas společně v takové do Moravy a můžeme pozdravit všechny na Facebook Rádia Impuls, ahoj! Zdravíme Rádia Impuls, všichni ahoj! Ahoj! První, Vladimíra, jenom představíš něco, to, že Vladimíre, ten úbor, ty pasky, to si nemohli myslet líp na toho Freddyho Mercuryho. To je pravda. Freddy ze zásady chodil v trikotovkách. Ano, Freddy byl trikotový man, takže to je pravda. Ale vymyslel to Frištenský, ale Freddy to potom převzal. Jo. Jinak chci říct jednu věc, než Vladimír ještě připraví písničku, že tady to je tenhle, vidíte to, to je ta škola lítání, kterou tady máme v programu, krása co? Ale nádherná muzika, nádherný stev. A do toho ještě taková éra, který tady obrází oblohu, která je úplně čistá. Řekněte mi, není to nádherný čas tohoto. Co? Jo! Tak hele, já myslím, že chybí ještě poslední věc. Říkej. Chybí poslední věc, chybí tady Kája. Kája, rozhodně, rozhodně. Kája! Vladimír Jan! Takže přátelé, ale pozor, teď to bude vypadat jako vařící knedličková polívka, to se bude celý hejbat. Jo. A jde na kraji. No tady to bude vypadat vůbec jak na zabíječce. Protože s námi Lady Karneval. A protože já vždycky s Karlem tak nějak komunikuju, teď už teda jaksi intergalakticky, tak já se vždycky tam Karle, můžeš? A on říká, já můžu pořád. Takže děvčata, uvolněte se. Martinko, tebe chci slyšet až sem. A kluci, můžeš. Vím, jak se ruší žád, a já tím duší jen klejný karneval. Já ty si panám, já mají domám hál, teď se si chovám jen klejný karneval. Víc a svítází, kdo mě dřív nepozná, tančí v bílých kamaších je můj pán. Tak dámy a pánové, jestli jednou díkáme z nás čas tady za společnost Vladimír Hron.
Dneska, je tam v programu, no. Tak, tak asi jste omžali. Vádě, je to jasný. Ještě jednu. Ještě jednu. Hele, neštěte mě. Já tam ještě nějaký věci, ale moc jsem tam nepřivez. Já jsem opravdu přijel na lehko. Já se jenom na tom Facebooku rozloučím. Tak tohle to bylo jenom kousek tady z festivalu úsměvu. Aqualandu a Moravia, takže se loučíme na Facebook Rádia Impuls. Ahoj!